Krásné dopoledne, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního vysílání. Dnešními tématy jsou USS Nimitz, což je letadlová loď a celá flotila v rámci armády, která je úzce spojená s případem AA-typ. A druhé téma mě velmi zaujalo, náhodou jsem ho objevil včera při prohledávání internetu, a to je Stonehenge, který se nachází na Blízkém východě. Tak, přátelé, začneme USS Nimitz. Podíváme se opět do Ameriky a podíváme se na blízká setkání mezi armádními piloty a obsluhou radaru na letadlových lodích v rámci USS Nimitz. USS Nimitz je jedna z lodí v rámci této flotily a je tady takový příběh, který právě vyústil z toho, co dneska známe jako videa, taková ta černobílá videa, označována jako gimbal, tic-tac a flare. Prostě 3 krátká videa, která se objevila v roce 2017 díky New York Times a díky To The Stars Academy. Ale pojďme od začátku. Ten incident se stal v roce 2004, konkrétně 10.11.2004, je zhruba 150 km jihozápadně od San Diega, tedy od státu Kalifornie, pokud máte zhruba představu. Nacházíme se, pokud se nepletu, teď si to musím představit, taky na východním pobřeží, americkém východním pobřeží, a vlastně tam křižovali tato flotila lodí, letadlová loď a nějaký doprovodný servis. Součástí bylo vlastně loď USS Princeton, což je loď, která se specializuje na radarovou kontrolu, vlastně zajišťuje, udělal takový deštník, radarový deštník a kontroluje, co je v dosahu, ať už, jak se říká, nahoře, ve vzduchu, okolo nich, a případně co je zhruba pod vodou. No a během nějakého rutinního cvičení, což oni, když se zelenomodré mozky nudí, tak vymýšlí způsob, jak si zastřílet aspoň mezi sebou, tak vlastně došlo k tomu, že se jim na radaru objevilo, a teď se mi to nedaří zaostřit, ale dobře, po druhý pokus, 9 neznámých objektů. Prostě objekty, které se nedaly identifikovat. Takže zbystřili samozřejmě, jako co to je, nechová se to obvyklým způsobem, protože se to pohybuje rychlostí zhruba 235 km/h a vznáší se to ve výšce 8,5 km nad úrovní hladiny, počítáno od hladiny vody. Objekty neměly transportéry. Každý letadlo, ať už jde o civilní nebo vojenský, ať už jde soukromý nebo řekněme v rámci nějaký civilní dopravy, tak má takovou krabičku, zařízení, kterému se říká transponder, a tohle zařízení funguje tak, že když se ho radar zeptá, co si zač, tak ono to odpoví, jo, já jsem to a to letadlo a mám takový a takový označovací znaky. Nějaká taková komunikace jednoduchá. A tím pádem je to letadlo identifikované a všichni okolo vědí, jo, tohle je prostě civilní letadlo, který letí třeba z Oklahomy do Kentucky, teď jsem si to vymyslel, nechytejte mě za slovo. A nešlo tedy identifikovat ani podle chování, to znamená, nemohli rozpoznat, jako, že když se to letí takhle a oni ty vojáci jako to mají tohle docela v oku, takže dokážou odtušit podle rychlosti a výšky, co by to zhruba mohlo být. Ale ani podle toho se jim to nepodařilo, takže nikdo takhle vyhodnotili, takhle nikdo běžně nelítá, chová se to zvláštně. Nešlo o civilní ani komerční provoz a začali vlastně přemýšlet, co s tím. A protože tam bylo vlastně jako jakési cvičení, tak přešli do jakéhosi z cvičného do lehce bojového stavu a začali všechno nahrávat, monitorovat a zkoumat. No a ten člověk, Kevin Day, vlastně vypráví osobní zkušenost, protože on byl právě koordinátorem
protivzdušné obrany na USS Princeton, to znamená na té radarové lodi, přitom máte letadlovou loď, to je to USS Nimitz, podle toho se ten incident jmenuje, a pak je tam radarová loď, ta je taková menší. On říká, já jsem to viděl na radaru, já jsem byl ten, který u toho seděl. Tak, no a ono se to vyvíjelo dál, protože oni to pozorovali a nic, protože neměli letadla ve vzduchu, tak to nějak jako dál nezkoumali, jenom zjistili, že se to tam pohybuje a ono to po chvíli zmizelo. O 2 dny později, to znamená 14.11., probíhalo jedno z plánovaných taktických cvičení nad Pacifickým oceánem. A posádky letadel nic netušili, nikdo jim nic neřekl a vlastně vyletěli, vystartovali do vzduchu a měli s sebou i... Dneska mi to ukazovátko dělá takové bláznivé věci. Takovýhle zvláštní letadlo s obrovským satelitem na hřbetu. To lítá vždycky nad nima, jako nad těma stíhačkama a provádí vlastně takový monitoring, co se tam dole děje. A vlastně tohle ty neznámé vzdušné fenomény, nikoli už ne UFO, protože nejde o neidentifikovaný letající objekt, ale o identifikovaný letající objekt, který prostě nelze zařadit, protože nemá pro lidi známý kód, tak se objevilo znovu ve stejný moment, kdy se stíhačky vznesly do vzduchu. To znamená, najednou tam měli stíhačky, ty byly jasný a vedle toho se začaly objevovat těle zhruba 9 teček na radaru. A samozřejmě najednou se řekl, co to je, proč se to tady je a už je to tady zas. Takže předali zprávu. Letadlo tohle hlásilo, hele, my to nevidíme, na našich radarech to není, nicméně pozemní, teda ten radar, myšleno ten radar na té lodi hlásil, ale my to vidíme, my to tady máme, prostě otestovali jsme to, ověřili jsme si, že nejde o chybu, že nejde o závadu na systému, že ho restartovali, nějak překalibrovali, ověřili si, ano, opravdu to funguje, všechno je správně. Jo, o hmotné objekty. Jo. Přičemž vlastně velení dostává jako zprávu, že jo, vidíme neznámé objekty, nevíme, co s tím máme dělat. A tak říkají, fajn, tak přejděte vlastně do bojové pozice, to znamená, místo toho, aby šlo o taktické cvičení, tak přejdete jako, že to je jako reálný průzkum. Oni ty letadla v tom cvičném režimu jsem pochopil, tak oni nelítají ozbrojený, to znamená, nemají žádný rakety, nic. Takže jako reálně střílet nemohli, ale prostě jako úkol zněl dostihnout, zjistit, identifikovat, rozpoznat a tak dál. Což se taky začalo dít, to znamená najednou tady vidíte, že ty stíhačky změnily směr a vlastně začaly tady pronásledovat jeden z těch objektů, který tady svítí červeně, to jsou ty stíhačky, a snažili se vlastně ten objekt dostihnout. On v té době letěl relativně pomalu, že se to těm stíhačkám zatím dařilo. No, takže postupovali po malých krůčcích, relativně, kdy se jim podařilo ten objekt dostihnout, nicméně ono to mělo několik fází, vlastně ten kontakt. První fáze byla, že na vodní hladině, to znamená nejde o objekt, který by bylo vidět ze vzduchu, viděli jakousi takovou maličkou turbulenci. Jo, představte si jako zvířenou vodu. Já to za chvilku ukážu ve zvětšení. Jo, tadyhle to je vidět, je to prosím vás rekonstrukce, nejde o autentický záběry bohužel, ale je to digitální rekonstrukce. Kdy najednou říká, hele, to vypadá, jako kdyby něco rozvířilo hladinu a že je to pod vodou, asi. Vypadalo to tak. A ta plocha, si představte, kdybyste stáli u obrovského letadla Boeing 747, jestli jste někdy letěli letadlem, tak prostě, že plocha zabírala letadlo. Dokonce někde jsem slyšel, že jedna z úvah byla, že tam havarovalo letadlo, jo? Že první reakce jako byla, hele, tam spadlo nějaký letadlo a prostě je pod vodou. Jenže následně vlastně vyhodnotili, protože oni řekli, tak jdeme dolů, jo, přiblížíme se k vodní hladině a zjistili, že nad tím objektem nelítají jenom oni, nebo nad tou zvířenou,
na tu zvířenou hladinu nelítají jenom oni jako stíhačky, ale že nad tím lítá jakási zvláštní věc, kterou pojmenovali Tic-Tac. Potom bonbonu. A tady se začínáme spojovat s tím příběhem o AATIP a s videama, s těma černobílýma videama, o kterými jsem mluvil na začátku. Jedno z nich se jmenuje Tic-Tac, právě podle toho tvaru, to je přesně ono. No a vlastně oni popisují, abych připomínal svým tvarem Tic-Tac, takhle samozřejmě mnohem větší, skokový chaotický pohyb nad vodní hladinou, to znamená ten objekt ne jakože zrychlý, zpomalý, ale objeví se tady skok, objeví se jinde, skok, objeví se jinde, skok, objeví se jinde, prostě přeskakuje nad tu vodní hladinou takovou rychlostí, že to pomalu není vidět. Je evidentní, že ten objekt má též zájem o tu zvířenou hladinu, prostě ho zajímá, co se tam děje, stejně jako ty vojáky v letadle. A objekt sám o sobě má bílej hladký povrch a ještě na spodní hraně nebo spodní straně jsou takové zvláštní nožičky. Doufám, že to je vidět i v té lupě, ukážu to možná v nějakém jiném záběru. Tohle vlastně není vidět na těch černobílých záběrech, ale já se k tomu pak ještě vrátím. Proč tomu tak je a co vlastně to znamená. Takže je jasný, že nejde o žádné letadlo ani vzducholoď, že nejde o žádný vrtulník, to znamená nejde o žádnou lidmi vytvořenou věc. A nejde o žádné bahenní plyny, ani odraz ve světle, ani satelit, prostě je to fyzický objekt se vším všudy, který prostě přiletěl odkud si z vesmíru. To tam je taky vlastně naznačeno, že najednou oni z ničeho nic se to vlastně přiletělo tam ze zhora. Neznámý vzdušný fenomén, ale já si troufám říkat, že to je mimozemská loď nebo mimozemská sonda, cokoliv. Zjistí, že je sledováno a opustí prostor a začne sledovat jednu ze stíhaček. Ve výšce zhruba asi 3 km rychlostí. To tam není, pardon. Zhruba ve výšce 3 km se znáší ty stíhačky a najednou ten objekt zjistí, hele, tady oni mě šmírujou, šup a mizí. Začne zdrhat. Ale místo toho, aby jakoby utíkal pryč, jenom změní pozici a ocitne se na 3 hodinách jedné ze stíhaček. Tady je ta tečka vzadu v kroužku. Teď je asi trošku si říkáte, jaký 3 hodiny, teď je teprve 10 hodin ráno. Představte si hodiny, hodinový ciferník v digitálním světě. Hodinový ciferník. Představte si, že nahoře je 12 hodin a teď 3 hodiny doprava. A to je vlastně úhel, pod jakým byste ten objekt viděli, kdybyste letěli přímo. To znamená, kdybyste se pohybovali dopředu, tak na 3 hodinách byste se ohlídli, tak byste viděli ten objekt. Tak to se používá v letectví, jakože vidím objekt na 3 hodinách, na 9 hodinách. Oni se tím pomáhají vlastně rychle určit, kde je jako relativní poloha nějakého objektu, který se pohybuje s ním. Takže na 3 hodinách ve vzdálenosti zhruba 1 km, protože je to taková maličká tečka, viděli prostě ten objekt. Stíhačka se najednou snaží ten objekt dostihnout, to znamená místo toho, aby letěl jako bokem, tak vlastně snaží se ten pilot to převést tak, aby byl vlastně v závěsu a snaží se ten objekt pronásledovat. Ten jeden z pilotů říká, ten objekt měl zhruba 15 metrů a neměl křídla, přesto letěl. Nevydával žádnou tepelnou stopu, neměl žádný konvenční pohonný systém, na který my jsme zvyklí. Přesto se dokázal velmi rychle pohybovat, což jim velmi záhy ukázal, protože objekt prudce změnil směr. Místo toho, aby letěl dopředu, relativně určitý stíhačce, jako aby utíkal, tak najednou udělal šup a vrátil se a těsně vlastně škrtnul na tou stíhačkou, proletěl těsně na tou stíhačkou, změnil směr a ten pilot říká, já ho nevidím, prostě zmizel, ztratil jsem ho, vidíte to někdo? A ono to začalo odlítat pryč. Prostě zmizelo to za horizontem obrovskou rychlostí, že ty lidi, kteří seděli v těch stíhačkách, to nestihli ani jako zachytit opticky.
Jenom prostě zase tuším, že z té letadlové lodi hlásili, jo, my to tady ještě vidíme, ale prostě mizí to v dáli. No, takže když objekt zmizel, stíhačky ukončí mise, vrátí se na letadlovou loď. To znamená, vrátí se, přistanou, mise je ukončena. Nicméně ve vzduchu je ještě tato zvláštní věc, to letadlo s tím radarem na střeše. A tohle letadlo, jak jsme říkali, tak oni to neviděli na radarech. Prostě jejich radar 24, nějak jako, že to má průměr toho disku je snad 24 metrů, že je obrovský. Tak ten radar to přesto neviděl. Nicméně teď tak se přišel podívat a proletělo okolo toho letadla no to osazenstvo, ta radarová obsluha, všichni ti piloti, nebo ty dva piloti, co sedí tady vepředu, tak všichni to viděli. Prostě jim to proletělo okolo oken a on říká, viděli jsme to, bylo to tam, bylo to fyzický, bylo to reálný. Objekt ve velké rychlosti prohučel okolo radarového letadla. Posádky všech těch letadel byly prostě v šoku, protože uviděli něco, co nikdy předtím. A všichni, kdo byli během incidentu v kontaktu, jsou eskortováni do zabezpečené místnosti. To znamená, když přistáli, prostě taky vzali na výslech a všem bylo řečeno, nic jste neviděli, nic z toho se nestalo a tady nám to podepíšete. Tady musíte podepsat to NDA, což je v angličtině Non-Disclosure Agreement, to znamená dohoda o nevyzrazení. Nikdy o tom nesmíte mluvit, nikomu o tom nesmíte říct. A veškerý záznamy, protože jak jsem říkal na začátku, oni to nahrávali, veškerý tyhle věci se archivujou, zapisujou, nahrává se to na několik harddisků. A tak člověk, který zase byl zodpovědný za vlastně záznam toho incidentu na tyhle harddisky, tak říká, skončila mise, tak rutinní postup. Vyndám harddisky, vložím je do trezoru, zamknu trezor, načež někdo ťuk na dveře a přijde šéf a přijde prostě v doprovodu nějakých pánů v neznámých uniformách a v neznámý insignie, prostě muži v černém, teď to neberte doslova, prostě neznámé osoby, agenti, a ty v podstatě veškerý ten materiál zabavěj. A znovu s tomu dotyčnému vysvětlení, nic jste neviděl, nic z toho není skutečné a nikde o tom nebudete mluvit. A zabaví mu ty harddisky, to znamená veškerý prostě materiál, veškerý videozáznamy, veškerý telemetrický údaje, prostě najednou je to pryč. Není o tom jediný důkaz. V podstatě šlo celkem o 9 objektů, zhruba o 9 objektů. Proč zhruba? Protože oni tam nebyli furt stejný počet, no se to měnilo. Ten nejvyšší počet, který tam je vidět na těch obrázkách, tak bylo právě těch 9 objektů. Objekty předvedly úctyhodné manévry, protože, jak jsem říkal, proč se měnili výšku, proč se měnili směr. A to vše se jim dařilo dělat rychlostmi, které jsou technicky pro nás nemožné. My lidé takhle rychle lítat neumíme. A je tam uvedeno, že například objekt změnil výšku z 8500 metrů na 15 metrů rychlostí 38,6 megametrů, ne kilometrů, megametrů za hodinu. Jo, jeden z pilotů tam říká, tohle, kdybychom udělali ve stíhačce, tak jsme mrtví. Ta stíhačka se rozpadne, prostě kdyby to šlo, no to ani nejde, ta stíhačka takhle rychle nelítá. Myslím, že stíhačky se dokážou v extrémních situacích pohybovat snad 10 megametrů a to je prostě jako, to je nějaký jako spíš experimentální, to není příroda jako běžná letová rychlost. Takže 38 megametrů, kdybyste tohle udělali, v podstatě jak se to rozpadne a ten člověk, který tam je vevnitř, tak to nepřežije. Jo, nejde jenom o to, že letí. On někdo říkal, že ani není tak problém to, že byste zrychlili, kdybyste to udělali kontinuálně jako pomalu, ale problém je se zastavením, jako kdybyste chtěli zastavit, kdybyste chtěli proces zastavit, tak vás to rozmačká. Jenom obrovský přetížení.
A tyhle ty objekty dokonce nejenom, že jako si takhle jako změnili výšku, ale oni to udělali skokově, to znamená, on tam popisuje, to nebylo jako, že se to rozletí a zase to zpomalí, ale ono to udělá hup, jo, prostě změní to skokově rychlost. A nejenom to, že to udělalo, že to skočilo 15 metrů nad hladinou, ono to skočilo i pod hladinu. Tam je pak popsaný i případ, kdy ten jeden z objektů, místo toho, aby zůstal jakoby ve vzduchu, tak se ponořil, kontinuální rychlostí se ponořil pod vodní hladinu, kde měli ponorku a ta ponorka zaznamená, ano, vidíme, potopilo se to a pohybuje se to pod vodní hladinou, stejně jako kdyby se to pohybilo ve vzduchu. Znamená, nebyl v tom rozdíl, jo. Ten odpor prostředí, jako tomhle objektu, k těmhle objektům, něco jako odpor prostředí jako pro ně nehraje roli. Vysvětlení se nabízí, že v podstatě vytváří vlastní gravitační pole a umí uhýbat ten časoprostor, takže tím pádem je mu jedno, co je okolo. Objekty údajně zpomalily pod vodou na 926 km v hodině, takže ano, trošku je to přibrzdilo jenom na chvíli a pak udělali šup, šup, šup a byli zase pryč. Ať už je ve vzduchu nebo ve vodě, pohybovalo se vždy s absolutními rychlostmi, bez zrychlení nebo zpomalení. To je to, co jsem říkal. Nečekejte žádný zrychlení, zpomalení, prostě teď. I moje lusknutí prstu je velmi pomalé. Tak, doufám, že mi to bude hrát. Takže tady pro připomenutí ty záběry, TikTok, gimbal a další. To je trošku jiný video. Tohle je vlastně, to jsem omylem tam zařadil jiný video, než jsem chtěl. Nicméně platí to, co jste viděli na začátku, tohle máte Harryho Reida, George Knapp se baví vlastně o AA-typ. A vlastně incidentu, vůbec tom celém incidentu. Nicméně vrátím to zpět. Jestli se mi to podaří. Hop. A zkusím to zastavit. Jo. Povedlo se. Tak, takže nepřesně, jak jsem říkal, to jste 3 videa, jedno z nich je právě ten TikTok. Mám maličká věc, která byla zachycena na těch radarech. A proč to tady chci zastavit? Protože z toho incidentu ze 14.11.2004 byly pořízeny nejenom tyhle černobílé záběry, ale byly pořízeny i barevné záběry. Byly pořízeny záběry, které jsou mnohem kvalitnější než to, co má veřejnost k dispozici. Byly pořízeny záběry, které mají dálkový stopáži přes 10 minut. A jsou naprosto ostrý a čistý, žádná taková mazanina, jako tady máte k dispozici. A akorát, že to nemá veřejnost k dispozici. Ale ty piloti a ta obsluha radaru říká, my jsme to viděli jasně a čistě. I na tuhle vzdálenost jsme přesně viděli tvar, lesklý povrch, viděli jsme, že to má ty nožičky, o kterých jsem mluvil. Všechno přesně tak, jak to bylo jimi popsáno, tak je to i údajně natočeno. Ale, jak říkám, veřejnost má smůlu, prostě nám není dovoleno. A někde jsem četl zprávu, že důvod, proč to nebylo zveřejněno v původní kvalitě, tak komentář byl, protože by to ohrožilo národní bezpečnost. A z těchto důvodů vám to nedáme. Prostě jste, jinými slovy překlad, jste malé děti a my jsme ti velcí tátové a my vám to nedáme. Někdy bych řekl, že ta arogance armádní jako je hodně vysoká. Takže to je o případu USS Nimitz, je to parta 4 chlapů, který vlastně se rozhodli jít na veřejnost a říct, co jsme zažili. A jak se mi říkají na závěr toho dokumentu, který koluje po internetu, ale je teda v angličtině, děláme to proto, že jsme to zažili a protože naši kolegové, kteří jsou, dejme tomu ještě ve službě, tak sice nám byli ochotní poskytnout svědectví, ale nechtěli mluvit na kameru, ale přesto mají velký zájem na tom, aby se o tom mluvilo. Takže to děláme za ně.
No, takže to vemte tak, jako že to je další střípek do té skládačky okolo AA typ, do skládačky okolo To The Stars Academy, do skládačky okolo Skinwalker Ranch. A jak říkal George Knapp, tak to není pořád celý obraz. Ještě stále chybí několik věcí, které se na veřejnost nedostaly. Například ty videa v původním formátu, velikosti, kvalitě a tak dále. Tak a to je celý. To je celý příběh prozatím. Takže pojďme dál. Stonehenge na Středním východě. Čas od času někdo objeví stavbu, která svým charakterem a uspořádáním kamenů připomíná ten klasický Stonehenge, který známe z Anglie. A je to jenom prostě takový jako terminus technicus, že všichni víme, že jsou to kameny uspořádaný do kruhu. Jedno takové místo se nachází na Golanských výšinách, což je pomezí Sýrie a Izraele. A tomu místo říká Gilgal Rephaim. Gilgal Rephaim. A když na to místo přijdete po zemi, jako přijdete se tam podívat, tak v podstatě vidíte haldy kamenů a nic vám to neřekne. Protože máte pocit, že to je jako jenom nějaká sutina, nic. A když si vezmete letadlo nebo dron a podíváte se na to ze vzduchu, tak zjistíte, že to je 5 soustředních kruhů, které jsou umístěny okolo jakéhosi středového návrší. A tvoří jakousi zvláštní formaci. A tyhle kruhy byly údajně postaveny před 5000 lety, ale to číslo berte naprosto jako science fiction, protože to v podstatě nikdo neví. Spíš bych tady věřil geologům, a ty se k tomu zatím, pokud vím, nevyjádřili. Takže vyjádření archeologů jako 5000 let bych řekl, že je jenom zase taková hra, jenom by to dobře vypadalo. No, když se podíváte do, řekněme, lidové slovesnosti, jak já vždycky odkazuju, a ne, jaká je šeptanda mezi místními, tak místní šeptanda říká, tohle postavili obři. A starozákonní Bible dokonce mluví konkrétně Rephaim, což pokud se nepletu, jsou potomci Elohim. A Elohim jsou padlí andělé, a Elohim jsou ti, kteří jsou odvozeni od Anunnaki. A o těch Elohim se jasně říkalo, že to byli padlí andělé, že to byli obři, kteří si tak jako šli za lidskými ženami a plodili s nimi děti a z toho vznikaly ty hybridi bytosti, kterým si myslím, že pak říkalo Rephaim, což bylo vlastně nějaký mezistupeň. Takže takhle Stonehenge, nebo v úzovkách Stonehenge na Blízkém východě. A dostáváme se, přátelé, do našeho e-shopu, co dneska mám pro vás. Dneska mám pro vás zajímavé kruhy. Když jsme byli v těch kruzích, tak jsem si řekl, že v kruzích i zůstanem. Jednak šamanský buben, a to si za chvilku dovolím i otestovat zvuk, jestli dovolí mikrofony, tak bych vám tady i na jeden šamanský buben zahrál. No a když kruh, tak strom života, jako přívěšek z naší nabídky přívěšky a náhrdelníky, náramky. Dobře se to začalo prodávat, jsem moc rád, že se vám to líbí. Takže využijte naší nabídky e-shop.suedny.cz. Ať už tady máte strom života nebo takovýhle květ krásný. A když jsem říkal kruh, tak na chvilku zmizím z obrazu, nicméně stále jsem s vámi. A jeden ze šamanských bubnů, který mám velmi rád. Já mám totemový zvíře vlka. Tak takhle to ukážu na kameru. Konce vám to můžu ukázat i ve velkým. Takovýho kámoše tady mám. Tady jsou k tomu krásné paličky. Takže paličky s poutkem.
i bez poutka, co máte radši. Já osobně mám radši paličky s poutkem, protože paličky s poutkem vám ukážu velmi záhy, že to je praktické, protože když dáte a když chcete bubnovat, tak to nepadá. A teď uvidíme, co to udělá. Teď vypnu mikrofon, teď mě neslyšíte úplně asi čistě jako to, ale tadyhle já mám takový schovaný mikrofon, který je lepší a já vám zkusím takhle. Takhle nádherný zvuk mají šamanské bubny, průměr 40, máme i 50, máme 30, máme velký i malý. A myslím si, že teď je taková hezká doba, kdy člověk může, když nemůže se potkávat, tak může šamanit takhle sám doma. A vím, že se bubínky objednávají i teď, takže doporučuji. A případně, až věci pominou, nebo aspoň nám dovolí, aby jsme se trošku scházeli, tak si můžeme spolu zahrát, protože pokud nemáte daleko do Prahy, tak my děláme samozřejmě workshopy spontánního bubnování. Takže zpět do kruhů, nejenom kulatých, ale i hranatých, do kruhů knižních. A dalšími tituly, které vám chci představit, tak je Praha v legendách, což by se dalo přirovnat ke starým pověstím českým, nebo pověstem, které se vztahují k městu Praze pro děti, knížka samozřejmě ilustrovaná a pro děti. Pak je tady další knížka, která se mě velmi zaujala, je Velká kniha zahradničení pro děti. Takže myslím si, že příhodná situace, pokud máte zahrádku nebo máte možnost děti vyslat do přírody, aby se přehrabovaly v zemi, tak si myslím, že to je krásná příležitost, jak se můžou vzdělávat, jak se něco můžou o té přírodě dozvědět, takže takový manuál. A úplně kouzelný titul, to mě nadchlo, je Velký vysvětlovač. Pokud máte děti v tom věku, kteří říkají, a proč prosím tě je to takový, a proč je tohleto, a proč tamto? Tak třeba v téhle knížce Velký vysvětlovač byste mohli najít velmi příhodné odpovědi, a ne jak je napsáno složité věci, popsané jednoduchými slovy, jednoduchým způsobem. Takže Velký vysvětlovač pro děti. No a dostáváme se do závěru, a tím je lunární kalendář, podíváme se, co nám přináší dnešní lunární fáze. 21. den, běžící kůň, úplně cítím tu sílu toho koně. Kůň symbolizuje neskrotnou vášeň, dynamickou sílu a rychlost myšlení. Je to symbol plodnosti a moci. Úplně prolítá energie skrze moje čakry. Je to den neochvějné touhy, planoucí odvahy a rychlého pokroku. A tady taky den zkoušek a testů profesionality. To znamená i přesto, že máte velkou sílu v sobě a jakousi nezdolnou razanci, tak abyste dokázali obstát ve svém profesionálním přístupu. Úspěch spočívá ve schopnosti rozpoznat, kdy je třeba se podrobit, odevzdat se a kdy zase vzít vše do vlastních rukou. To znamená, kdy je dobré následovat jistý proud, splývat s proudem, jít s davem, jít s tou silou, která vás do jisté míry vede, a kdy zase být tím, kdo je ten přímý kreativec, ten, kdo prostě má jasnou vizi a jasný nasměrování a tím vlastně tvoří. Z individuální roviny vědomí se posouváme do roviny vědomí kolektivního. Kolektivní vědomí, myslím si, že to je teď velmi žhavé téma, vzhledem tomu, v jaké jsme situaci, že pojďme spolu propojovat vědomí na vyšší vibrace. To je to, co mám pocit, že někomu občas jako nejde do krámu, aby lidé spolu jako ladili. Spíše mám ten pocit, že je to tendence nás rozladit, vystresovat, nějakým způsobem podrobit, nějakým způsobem nás ovládnout, nasadit nám náhubky, zavřít nás do klecí
Hlavně, aby jsme moc nepřemýšleli a věřili na strachy a nenávist. Tak doufejme, že síla vědomí a kolektivního vědomí v tomhle tom má navrch. A že, jak se říká v pohádkách, láska vždy zvítězí na lží a nenávistí. Nejenom v pohádkách. Nebo spíš ono v pohádce se říká, láska je silnější než smrt, tak mám pocit, že i tady by se to dalo použít. Tak jo, přátelé, já vám děkuju dneska za pozornost, díky za to, že jste si udělali ráno čas a budu se těšit brzy zase na viděnou a naslyšenou. Mějte krásný den. Ahoj! Díky, že sledujete náš kanál Suene Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Suene Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suene.cz.